suffer a now and worried yourself. It's time that you walk. Thank you.
Máme tady 6, 7, 7. A já chci upřímně a s velkou úctou poděkovat všem talentům, kteří vás dnes nejen pobavili, ale třeba i oslovili, či především zahrali u srdce. Protože hudba jde ze srdce. Děkuji i vám za vaši pozornost a přeji vám hezké budoucí hudební zážitky, nové zkušenosti či experimenty. Dovolte, abychom místo zvonce, který odzvání koncert, spustili dvě skladby, co přichází říkat. Na saxofon a naše Jana Danišová na klavír Vány. Děkujeme! Já si dovolím ještě zmínit jednu věc. Tady tohle vystoupení je věnováno našim deváťákům. Ten příští týden, ať se vám, ať máte hodně štěstí při zvládnutí přijímacích zkoušek. Thank you.